Strana 19, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte obvod modrého mnohoúhelníku při dané velikosti čtverce ve čtvercové síti. Délka strany čtverce ve čtvercové síti je 1 cm. Takže tady je nějaký mnohoúhelník a já musím počítat s tím, že tato délka je 1 cm. Takže já si zrovna napíšu o jako obvod a budu zjišťovat ty délky stran toho mnohouhelníku, protože obvod to je součet délek všech jeho stran. Takže 1, 2, 3, 4, 5 cm je tato strana, délka této strany tady. 1, 2, 3, 4 také 5 cm plus 5 tady.

Kolik je tohleto? To je o jedno menší než tady ta protilehlá. Takže to je 5 cm. Tady je 1 cm délka té krátké strany. Kolik je tohleto? To je o dvě větší tady, takže 8 a 2, 10. A tady ještě jedna, takže 11. Tady ta dlouhá strana, nevěříte? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Je to tak. Plus. 2 cm tady a už jsem kolem dokola plus 3 cm. Tak. No a teďka to sečteme a počítáme v centimetrech. Takže 5, 10, 11, 19, 21, 27, 30, 35, 36, 46, 47, 47, 49, 52, rovná se 52, ale pozor čeho, těch centimetrů, takže obvod tohoto mnohou úhelníku je 52 cm. podíváme se, mhm, mm Tady to psali i v těch centimetrech. Dobře, do, dopisovali i strany. Já jsem si to trošku zjednodušil, omlouvám se, ono by to na tom videu bylo hodně dlouhé. Tak, to máme ačko a teď Bčko. To už nechám na vás. Délka strany čtverce ve čtvercové síti je, takže tentokrát je tato délka 5 decimetrů. Takže kolik je tady? 5, 10, 15, 20, čili tady v tuto chvíli budeme počítat, že tato strana má délku 25 decimetrů. No a já už jsem počítal v Ačko, tohle nechám na vás, takže vypočítejte obvod mnoho toho samého, ale pozor, je tady jiná délka těch čtverečků, těch stran, těch čtverců. Tak, dejte se do práce, přerušte video. Tak máte vypočítáno, tak já teďka bych ještě vám, já jsem si mezi tím vymyslel takovou kulišárnu. Tady jsme vypočítali, že je to 52 cm ten obvod a tady byla jednocentimetrová strana čtverce, to znamená, že tady je obvod 52 stran čtverců. Tohle je úplně to samé, takže je tady zase 52 stran čtverců, ale o jiné délce. O délce ne 1 cm, ale 5 decimetrů. Takže já, když to 52 krát 5 vynásobím, 5 x 20, jedničku přičtu, 5 x 5, 25, plus 1,26, takže já jsem trošičku jiným způsobem vypočítal, že obvod, pokud je tady délka té strany 5 decimetrů, je 260 decimetrů. To byla rychlost, co? Ono to tak je. Vy jste možná poctivě počítali tohle to a já jsem trošku ještě přemýšlel. Tak fajn, tak to bylo Bčko. No, a C, tady je délka té strany, toho čtverečku 12 mm, jo. Takže tohle je 12 mm. Tak, a já jsem vám dal nabídku, jak to můžete počítat. Buď to přepočítáte všechny stěny, stěny strany, pardon, anebo použijete ten můj zlepšovák. Tak se do toho dejte. Tak, asi jste to vynásobili. Čili 52 stran těch čtverečků je stejných, jenže tentokrát je délka té strany 12 mm. 2 x 2 rovná se 4, 2 x 5 rovná se 10. 1 x 2 je 2, 1 x 5 je 5. Zase si tady vezmu takhle to rovné. Tak, 4, 2... 6, čili délka nebo obvod tohoto mnohoúhelníku při této délce strany jednoho toho čtverečku je 624 mm. Tak, je to trošku malinko zjednodušení, je to tak, tak, takhle se to mělo počítat, ale jako proč bych to takhle měl počítat? Když si můžu trošičku zlehčit práci. Tak, výborně, takže jsme si pořádně procvičili výpočet mnoho úhelníků a ještě taky jsme si ukázali, že si občas můžeme nějak zlehčit práci.